Já bych ráda přivítala všechny účastníky dnešní přednášky a samozřejmě i bych chtěla popřát příjemný zážitek těm, kteří to budou sledovat až jako nahrávku na YouTube kanálu. V dnešní přednášce se budeme zabývat tématem velice aktuálním, velice přitažlivým, atraktivním, protože se budeme bavit o enzymech. Pokud se bavíme o enzymech, budeme se bavit o zánětech a to v současné době podzimních virových infekcí je velice aktuální. Takže bude to přednáška enzymy, cesta k omlazení a ozdravení organismu. Enzymová terapie je součástí ganoterapie a ganoterapie to je věda o prevenci vytvořená společností DXN. Konkrétně v té enzymoterapii se budeme bavit o těchto produktech, které tady vidíte, které obsahují velké množství enzymů a řekneme si, jaký užitek můžete mít z užívání těchto produktů. Nejprve bych ráda definovala něco kolem enzymů, aby jsme se dostali do té problematiky. V lidském těle působí 3000 až 5000 typů enzymů a kdybychom neměli v těle žádné enzymy, nezůstali bychom naživu ani jednu vteřinu, protože ke všemu, co se v našem těle děje, dýchání, pohyb, činnost mozku, trávení, vstřebávání, vylučování, ke všemu jsou potřebné enzymy, což já vždycky říkám, to jsou takoví ti dělníci těla. Žádný proces v těle nemůže proběhnout bez dělníků a dělníci to jsou vlastně enzymy. Tady znovu to vidíte, že jsou naprosto nepostradatelné. Důležité je říct, že jsou to látky bílkovinné povahy. Máme metabolické trávici, přijímáme je z potravy, ale většinou jich přijímáme z potravy málo a proto je potřeba doplňovat je z vnějších zdrojů. Pokud je přijímáme z potravy, tak je tam jedno omezení, že pokud připravujeme potravinu, která obsahuje enzymy, tepelnou úpravou na 42 stupňů enzymy zničíme. A to bohužel v zimě na nás dopadá, protože já třeba v zimě i tu zeleninu mám ráda podušenou, ne studenou. Takže už jako ty enzymy bohužel tam nejsou. Zůstanou tam vitamíny, minerály, ale enzymy jsou pryč. A bohužel, čím víc jsme závislí na tělem vyráběných trávicích enzymech, tím více naše tělo stresujeme, to je právě v tomto období na podzim, v zimě, a tím méně času má naše tělo na obnovu a výměnu poškozených buněk, což vede ke zrychlenému stárnutí a vede to ke vzniku různých chorob. Další zpráva, která není zrovna potěšující, že bohužel i s přibývajícím věkem naše tělo ztrácí schopnost produkovat si ty enzymy samo a stále více a více je závislé na přísunu enzymů z vnějších zdrojů. Pokud jich máme málo, jsme nemocní, jsme unavení, máme nedostatek energie, a samozřejmě stále zůstává základním zdrojem získávání enzymů zdravá strava, zdravý způsob života, dostatek odpočinku, pravidelné cvičení, ale budeme se bavit i o tom, že doplňování enzymů ze speciálních terapeutických potravin, a to jsou potraviny společnosti DXM. Tady je vidíte, o kterých se dnes budeme bavit, jsou to vlastně fermentované potraviny, které nejenom že dodají našemu tělu vitamíny, minerály, stopové prvky, ale také enzymy. A protože snižují chuť k jídlu a pomáhají odbourávat tuk, jsou i dobrou prevencí diabetu. Z toho plyne doporučení, konzumujme medicinální houby, spirulinu, morinzi, kordipine, fermentovaný jablečný nápoj. To jsou ty produkty společnosti DXN, které mají nejvíce enzymů. Začněme u ganodermy. Ganoderma královna rostlin nám nabízí více jak 400 bioaktivních látek, ale když se podíváte na ten obrázek, vidíte, že mimo jiné nám nabízí i enzymy a to je hodně důležité. Konkrétně enzymy nám nabízí ganoderma podhoubí, čili podhoubí z ganodermy, které u společnosti DXN se jmenuje Ganocelium GL. Tady to mycelium, to podhoubí, vykazuje vysokou enzymatickou aktivitu. Bylo to prokázáno spoustou vědeckých výzkumů.
A tady zase vidíte, že ty prospěšné enzymy v tom podhoubí nám zlepšují trávení a samoléčící schopnosti. Samozřejmě vidíte tady i to široké spektrum vitaminů, minerálů, organické germánium, které zabezpečuje oxidaci buněk, zabezpečuje dostatek kyslíku v naší krvi a samozřejmě polysacharidy. Podhoubí ganocelium, jednak jak jsem řekla, díky organickému germániu zvyšuje obsah kyslíku v buňkách. Je to tím pádem i mozkové tonikum, protože náš mozek potřebuje ten kyslík v prvé řadě. Posiluje imunitní systém a reguluje právě díky enzymům krevní cukr. To znamená, že zlepšuje funkci slinivky a prospívá diabetikům. Důležité je, že také dokáže opravovat buněčnou membránu. V poslední době epigenetika říká, že buněčná membrána to je mozek buňky, protože v závislosti na tom, v jaké je kvalitě a v jakém je stavu, probíhají procesy uvnitř buňky. Díky tomu tady to podhoubí obnovuje správné funkce těla, má silnou protirakovinnou aktivitu a právě díky tomu širokému spektru enzymů zlepšuje funkce trávicího systému. Kdybychom to zhrnuli, podhoubí opravuje poškozené buňky, jejich membrány, má silnou protirakovinnou aktivitu a obsahuje velké množství enzymů, které opravují trávení. Můžete si vybrat podhoubí v kapslích anebo podhoubí v prášku. Další produkt, který je bohatý na enzymy, je spirulina. Ona kromě toho, že se stará o výživu buněk, zajišťuje správnou tvorbu kvalitní krve, zejména červených krvinek, má také silné protirakovinné účinky a navíc nás dokáže čistit naše buňky od radioaktivního záření a těžkých kovů. Díky těm enzymům právě přispívá k velice dobrému trávení. Takže zase vidíte enzymy, důležitá složka spiruliny. Kdybychom si zhrnuli její účinky, jak jsem řekla, vylučuje těžké kovy a radioaktivitu z těla, má silné protirakovinné účinky, reguluje krevní tlak, vyrovnává hormonální systém, snižuje hladinu cholesterolu, desinfikuje střeva, játra, žlučovody, plíce, snižuje chuť k jídlu, reguluje inzulín, posiluje imunitní systém, podporuje tvorbu krve a má antioxidační a důležité protizánětlivé účinky, protože o zánětu se budeme ještě dnes bavit. Samozřejmě i další produkt společnosti DXN, to je Cordyceps, houba Cordyceps, je také vlastně vytvořená z podhoubí houby Cordyceps a je typické, že veškerá podhoubí z medicinálních hub obsahují velké množství enzymů. To znamená, že i Cordyceps, pokud ho užíváme, jeho důležitou složkou jsou enzymy. Kromě toho tady vidíte široké spektrum minerálů, vitaminů, je tam vitamin D, je tam vitamin K, vitamin E, všechny esenciální mastné kyseliny, beta-glukany samozřejmě a tak dále. Je to hlídač ledvin a posiluje plíce. I to v této současné době potřebujeme zvýšit kapacitu plíc a ochraňovat plíce. To umí Cordyceps. Tady znovu vidíte ty jeho účinky. Dýchací funkce, zmírňuje astma, podporuje detoxikaci, je to hlídač ledvin, opravuje poškozené DNA, pomáhá u žloutenky typu B, působí proti senilitě, únavě, zimomřivosti, zvyšuje výkon a výdrž, podporuje sexuální funkce, říká se mu himalajská Viagra. Je to podpůrný prostředek při chemoterapiích, obnovuje funkci kostní dřeně, je to širokospektrální přírodní antibiotikum a snižuje krevní tlak. Takže to je další produkt společnosti DXN, který je bohatý na enzymy. Další medicinální houba v nabídce společnosti DXN je korálovec ježatý. Zase je to podhoubí, tady z této houby to znamená, že tam je zase velké množství enzymů. Znovu tady vidíte vitamin D, B vitamíny, veškeré minerály, beta-glukany, 19 aminokyselin, hericenony, erinaciny a neuropeptidy. Právě neuropeptidy mají velký vliv na buněčnou membránu a konkrétně
Tady tato houba dokáže obnovovat poškozené nervové buňky a dokáže podporovat růst nervových buněk. Tady zase vidíte shrnutí jeho účinku a já jsem tady zdůraznila, že právě díky vysokému obsahu enzymů dokáže významně přispět při zánětech žaludku a u žaludečních vředů k normalizaci tady těchto oblastí. Posiluje paměť, zlepšuje mentální funkce, koncentraci, pozornost a je vhodná tato houba na různé neurologické problémy, jako je demence, Alzheimerova choroba, Parkinson, roztroušená skleróza, neuropatie či neurastenie. Samozřejmě náš mozek je spojený s druhým mozkem, to je naše břicho, takže prospívá i u gastritidy, žaludečních vředů, refluxu, pálení žáhy a podobně. Tak a pojďme už na takový opravdu takového lídra v enzymatických produktech u společnosti DXN, který je nabitý enzymy a to je DXN Cordypine, který obsahuje účinné protizánětlivé enzymy. Pojďme se trošku pobavit o zánětu. Nejprve se uvedeme do té problematiky. Zánět je součástí reakce imunitního systému. To je v pořádku. Je to jeho snaha jakési samočinné ochrany těla odstranit bolestivý stimul a začít léčivý proces. Jakékoliv infekce, rány a poškození tkáně by se nemohly vyléčit bez zánětu. Čili z toho vyplývá, že akutní zánět je velice prospěšný. Bohužel úplně jinak se v těle chová chronický zánět, protože pokud přetrvává déle, než je potřeba, pak může napáchat více škody než užitku. U chronického zánětu po určité době mohou vznikat choroby jako kardiovaskulární nemoci, autismus, revmatoidní artritida, autoimunitní choroby, deprese, neurologická onemocnění, Alzheimerova choroba a samozřejmě také rakovina. Já bych v této souvislosti ještě dodala teď velmi důležitou informaci. V současné době je největší hrozbou pro populaci COVID, onemocnění COVID-19. Co se tam vlastně u této choroby, když se potkáte s tímto virem v našem těle, děje? Když imunitní buňky začnou útočit na cizorodý organismus, začnou některé imunitní buňky uvolňovat bílkoviny jménem cytokiny, a to někdy v obrovském množství, což vede k rozvoji intenzivního zánětu. A tento zánět může být i důvodem selhání důležitých orgánů. Mluvíme v tom případě o cytokinové bouři. Takže už teď si umíte představit, co to vlastně ta cytokinová bouře je a součástí té bouře je velice intenzivní, rozsáhlý zánět v těle. Proto, když víme, že enzymy dokážou likvidovat zánět v těle, tak produkty, o kterých tady teď mluvíme, jsou zvláště důležité v této době. Cordypine, tedy jsme si řekli, DXN Cordypine je enzymatický nápoj, sestává z fermentovaných enzymů ananasu, je to bromelain a je doplněn vysoce kvalitním cordycepsem. Bromelain je vlastně takový symfonický orchestr enzymů. Tady ho vidíte, bromelain je protizánětlivý a protitrombotický enzym. Dále je tam fosfatáza, to je skupina enzymů, která se podílí na mnoha buněčných aktivitách. Oxidáza, to je enzym, který pomáhá s redukcí oxidace, oxidativního stresu. A samozřejmě jsou tam minerály, jsou tam vitamíny a všechny živiny, které jsou obsažené v cordycepsu. Cordycepsu je tam 30%, v tomto nápoji 70% jsou právě ty fermentované enzymy z ananasu. Cordypine má veliký vliv právě na záněty. Použití ananasu proti zánětům má dlouhou historii i v lidovém léčitelství, protože už velmi dávno objevili, že ananas obsahuje silně protizánětlivé enzymy. Proto se tento výrobek vyrábí fermentací ananasové šťávy. Dokáže snížit lepivost krve, což je velký problém v dnešní době. Většina lidí má tak hustou krev, má kyselé vnitřní prostředí, že musí nakonec až brát léky na ředění krve typu warfarin a podobně. Jeho enzymy tady tohoto našeho výrobku jsou právě silně protizánětlivé, protitrombotické, takže snižují riziko problémů spojených s cévami.
Uvolňuje bolest. Zase tím, že snižuje zánět. Tlumí bolest svalů a kloubu a velice zajímavá informace, je velmi účinný v boji s kyselinou močovou, která má název tato diagnóza dna, je velice bolestivá a dokáže člověku znepříjemnit život naprosto zásadním způsobem. Dále je důležitý při hojení rán, protože díky právě těmto enzymům v kurdipainu dokáže tělo vyloučit mrtvé buňky z rány a proto je velice důležité ho konzumovat po sportovních úrazech, po operacích a po porodu. Máme bohaté zkušenosti, že ty rány se velice rychle hojí a řekla bych po tom úrazu, kdy dojde k traumatu, i ten člověk se velice rychle dostává do kondice psychicky, fyzicky, celkově. Zažívání, to je další oblast, kde ten kordipaj nám může velmi prospět, protože ananas dokáže změkčovat, čili trávit vlákna masa. To znamená, že dokáže trávit proteiny. A nestrávené proteiny, pokud zůstávají v našem trávicím traktu, tak právě způsobují ve střevě zánět a potom se bavíme o Crohnově chorobě, ulcerozní kolitidě a podobně. Játra, to je další oblast, která má velký užitek z užívání kordipainu. Jedna, která kordipain zlepší jaterní funkce, ale také zlepší tok žluči do jater. Velmi se intenzivně zapojí do sebeobnovy jater a právě díky tomu, že vykazuje kordipain velké množství jaterních enzymů. No a samozřejmě musíme se zmínit o vlivu kordipainu na imunitní systém. Při studiích v Evropě byla prokázána účinnost systémové enzymové terapie, obsahující právě enzymy typu bromelainu u pacientů při léčbě rakoviny, prsu, konečníku a krve. Bylo prokázáno, že enzymy ananasu jsou schopné kontrolovat šíření určitých buněk rakoviny v těle díky velkému množství antioxidantů, které jsou důležité pro podporu imunity. No, pojďme se ještě pobavit i o kostech, protože ananas je bohatý na mangan. U mladých lidí chrání správný růst kosti a u starších lidí preventuje uživatele kordipainu, preventuje tímto způsobem před osteoporózou, to je řídnutí kostní tkáně. Další produkt, morinzi. Zase vidíte, máme ho v nabídce ve dvou baleních, je to džus, tekutý džus, 285 ml nebo 700 ml. Je to, říkají mu, v Asii, kde vlastně roste to hlavní ovoce, ze kterého se vyrábí, mu říkají tropický poklad. A on u společnosti DXN vznikl spojením džusu s morindy citrifolií a ibišku sudánského. Ibišek sudánský to je roselé, je to jedlý květ, bohatý na základní živiny, ale obsahuje především velké množství antioxidantů a především velké množství vitaminu C. Tady vidíte, že já se tady dívám na ten graf dole. První ten váleček, to je ten roselečus, za ním je papája, limetky, durian, guava a další asijské ovoce. Jsou za ním teda, jak vidíte, i citrusové plody, prostě tady ten roselečus a vitamin C, to je nabité vitaminem C, tady ten ibišek sudánský. A vidíte, že se indikuje například i při chřipce, nachlazení a u tady těchto problémů, které jsou právě teď aktuální. Tady vidíme složení morinzy, které obsahuje až 200 biologicky aktivních látek a zase vidíte, že důležitou složkou jsou enzymy. Kromě toho on reguluje především hormonální funkce, pozitivně ovlivňuje, zpomaluje stárnutí, má vliv na kvalitní spánek, reguluje hlad a trávení právě díky těm enzymům, ale má také vliv na tlumení bolesti, je to přírodní analgetikum, utlumuje tím pádem deprese, protože podporuje tvorbu serotoninu v těle, to je hormon štěstí, a má silně protirakovinné účinky. Důležitá informace obsahuje také skopoletin, který je pětkrát účinnější než aspirin, to znamená proti zánětům, bolesti, teplotám, ale
bez vedlejších účinků aspirinu, to znamená, nepoškodí vám sliznici žaludku. Tak, jak jsme si řekli, Dehydrogen morinzi je džus z ovoce, kterému se říká noni nebo Morinda citrifolia. Je to naprostá enzymatická bomba, dokonce obsahuje 800x více enzymů než ananas. Tady jsou ty účinky, o kterých jsem se zmínila. Ještě bych tam přidala vhodný je při artritidě a záněte, při alergii průjmech, vysokém tlaku cukrovce a zmiňovala jsem se, že podporuje tvorbu serotoninu, hormonu štěstí a spánkového hormonu melatoninu. Bohužel, hormonální systém je dnes nejvíce znásilňovaný systém v lidském těle, protože hormony se na nás valí úplně ze všech stran. Dávají se například zvířatům, dávají se samozřejmě i lidem a jako odpadní produkt se dostávají ty hormony do půdy, v té půdě se pěstují plodiny, které my potom konzumujeme. Čili řekla bych, že současný svět je opravdu zanesený zbytkovými produkty hormonů, hormony a dostává se ho do našich těl mnohonásobně víc, než naše tělo potřebuje a než dokáže nějakým způsobem zpracovat. A proto často dochází ke zmatení hormonálního systému a z toho vyplývá spousta chorob, které jsou právě indikované, které jsou založené tím chaosem v tom hormonálním systému. Proto je důležité přijímat tady tento džus, který ten hormonální systém dá znovu do rovnováhy, vybalancuje ho a tím zajistí správný růst a vývoj v těle, přeměnu látek a energie, správnou reprodukci a ovlivňuje velmi dobře nervový a imunitní systém. Když se podíváme na morinzi a funkci buněk, tak tady máme dva krásné obrázky, jak vypadá nemocná buňka a zdravá buňka, co se týče membrány. Nemocná buňka má buněčnou membránu tvrdou a tuhou, takže jenom některé živiny mohou dovnitř a jenom část odpadu může ven. Naopak zdravá buňka má membránu měkkou, propustnou, veškeré živiny mohou dovnitř a veškerý odpad může ven. A toto právě dokáže zabezpečit, aby ta membrána té buňky byla měkká a propustná morinzi. Konkrétně látka v něm obsažená, to je xeronin, který otevírá právě tady ty kanálky v buňce, aby mohly ty živiny proudit dovnitř a odpad ven. Morinzi nám ovlivňuje především ten hormonální systém, jak už jsem řekla, hypotalamus, štítnou žlázu, příštitná tělízka, samozřejmě nadledvinky, to jsou adrenalinové žlázy, slinivku a pohlavní orgány. Morinzi obsahuje xeronin a skopolamin, které byly objeveny v tomto ovoci a ty právě zlepšují ty hormonální regulace a důsledkem toho je správná hladina nebo správná hodnota krevního tlaku, krevního cukru. Mluvila jsem o spánku, hladu, tělesné teplotě, zpomalení procesu stárnutí, zvýšení odolnosti proti stresu a zmírnění deprese. Jak vlastně morinzi ovlivňuje ten krevní tlak? Pomáhá rozšiřovat a uvolňovat cévy a tím zvyšuje tok krve do srdce, což zabraňuje srážení krve a vysokému krevnímu tlaku. Nenadarmo se říká, jsme tak mladí, jak mladé jsou naše cévy, protože pokud máme rozšířené cévy, proudí jimi správné množství krve, tak to vede ke zvýšení transportu kyslíku, živin a glukózy a naopak ke snížení krevního tlaku a dobrému, kvalitnímu, dostatečnému odstranění buněčného odpadu. Morinzi a krevní cukr, to je dneska velký problém, protože říká se, že cukrovka druhého typu je dneska vlastně epidemií, nebo dalo by se říct spíš pandemií a postupně zachvacuje stále větší a větší část populace. A právě je to způsobeno tím, že je to způsobeno insulinovou rezistenci. To znamená, že slinivka sice vyrábí hormon insulin, ale buňky jsou vůči němu rezistentní. To znamená, kdybychom si představili, že ta buňka na té membráně má jakési zámky a insulin je
otevře, aby ty cukry mohly proudit do buňky, tak pokud jsou ty buňky rezistentní, tak jako by ty zámky měly zaseklé a ten inzulin je nedokáže otevřít. To znamená, že cukr zůstává v krvi a to právě vede k možnému poškození spousty orgánů při cukrovce. Spánek, o tom jsem mluvila, protidepresivní účinky, tvorba serotoninu, melatoninu, dobrá nálada, kvalitní emoce, kvalitní spánek. To všechno je velice důležité, protože pokud chceme být zdraví, mít hodně energie a dobře se cítit, je potřeba mít kvalitní spánek. A jsme znovu u těch zánětů. Plody nony, neboli morindy citrifolie, vykazují antibakteriální a protiplísňové účinky, ale také protizánětlivé účinky, analgetické a protihistaminové, to znamená zabraňují zvýšené tvorbě histaminu, což je velmi důležité pro alergiky a ovlivňuje to velmi pozitivním způsobem možný zánět cév a možný zánět kloubů. Volné radikály, čili oxidativní stres, to je další kapitola, kde nám morinzi může hodně pomoci, protože díky tomu, že ty volné radikály ničí membrány buněk a ty buňky hynou předčasnou smrtí, tak je zapotřebí v těle velkého množství antioxidantů, které ty volné radikály budou likvidovat. Tady vidíte, jak se ty volné radikály dokážou podepisovat na tady tom jablku, že sesychá, vlastně stává se zcvrklé, pokud je napadené volnými radikály, nakonec je úplně zničené. Ale to samé se děje i s našimi buňkami, pokud nemáme dostatečné množství antioxidantů, které by právě takhle tak likvidovaly ty volné radikály. Vlastně zdravá molekula má dva elektrony, pokud je to volný radikál, tak mu jeden chybí. A co udělá ten volný radikál? Vyškubne ho té zdravé buňce, aby si ho doplnil a tím dochází k řetězové reakci. Naopak antioxidant má jeden elektron navíc a velkoryse ho dá té buňce, která se chová jako volný radikál, to znamená, že jí jeden elektron chybí a je z ní opět zdravá buňka. Takže morinzi toto umí, má velké množství antioxidantů a díky tomu snižuje oxidační stres v těle. Tady máme vlastně zobrazené, jaká neurodegenerativní onemocnění mohou vznikat při dlouhodobém oxidativním stresu. Parkinsonova choroba, Alzheimerova choroba, genové mutace, různé druhy rakoviny, chronická únava, poruchy srdce a cév, ateroskleróza, kornatění tepen, srdeční selhání, srdeční infarkt a samozřejmě spousta dalších zánětlivých onemocnění. Morinzi harmonizuje imunitní systém a tím zabraňuje vzniku alergií. To je taky velmi dobrá zpráva, protože i alergie v současné době je na takovém sestupu, že i tady už se mluví o pandemii a pokud se narodí dítě, které není alergické, tak je to skoro bych řekla důvod k oslavě dnešní doby. Pojďme si morinzi shrnout, co všechno umí. Reguluje hormony, zvyšuje hladinu hormonu štěstí endorfínu, zmírňuje úzkost a deprese. Má silně protizánětlivou aktivitu, zmírňuje bolest, je to přirozené analgetikum. Zpomaluje stárnutí, upravuje hladinu cholesterolu, zlepšuje funkce plic, je silně protirakovinné, zvláště u rakoviny žaludku, ledvin a plic. Zmírňuje alergické reakce a ekzémy, podporuje funkci slinivky, reguluje krevní cukr, preventuje srdeční choroby a uvolňuje cévy a tím reguluje krevní tlak. A máme tu další výrobek, to je Dexen jablečný fermentovaný nápoj. Je to vlastně tekutá výživa, bohatá na minerály a vitamíny plná živých enzymů, čili je to fermentovaná jablečná šťáva z velmi kvalitních sladoučkých jablíček. A obsahuje tím pádem po té fermentaci tento nápoj velké množství enzymů. Ty zlepšují tělesné funkce, pomáhají při detoxikaci, pomáhají při čištění krve a zlepšují jaterní funkce. Vidíte, že navíc ten nápoj obsahuje velmi důležitý minerál, to je zinek, železo a fosfor, draselnou sůl. Dále obsahuje organické kyseliny, konkrétně kyselinu jablečnou,
pektin, jablečné aroma. Pektin zabraňuje reabsorpci kyseliny cholové ve střevu a vylučuje ji z těla a tím se oslabuje enterohepatální oběh, v důsledku čehož dochází ke snížení cholesterolu v krvi. Trošku moc vědecké, ale podstatné je, že to pozitivně ovlivňuje hladinu cholesterolu v krvi. Tady to máme ještě jednou popsané, že žlučové kyseliny se dostávají z jater žlučí do střeva, kde se vstřebají a vrací se krví zpět do jater až 90%. A žlučové kyseliny se tvoří v játrech z cholesterolu. Nemohou-li se zpětně vstřebávat, musí z něho být nově vytvořeny, což vede k poklesu cholesterolu v krvi. A právě pektin, který je obsažený v tomto nápoji, zabraňuje reabsorpci kyseliny cholové ve střevu, vylučuje ji z těla ven a tím zvyšuje i vylučování cholesterolu. Můj oblíbený nápoj, dáte si ten jeden sáček toho džusíku do sklenice, já to doplňuji tak 4 deci vody, vymačkám tam půlku citronu. Mně to chutná jako čerstvě vylisovaný jablečný mošt. Obrovská dávka enzymu, vitaminu C, všeho možného. Doporučuju báječný, lahodný nápoj. A ještě bych se zmínila, co se týče enzymů, o jednom produktu společnosti DXN, to je DXN vinagrete, čili ocet, který je vlastně rýžový ocet, vyrobený z vybrané lepkavé rýže s přidáním houby Ganoderma lucidum, fermentovaný už léta tradiční technikou, aby se zachovala jeho chuť a kvalita. Obsahuje kyselinu octovou, která pomáhá při spalování energie v těle a máme s tím výborné zkušenosti u sportovců s tímto octem při silné vytrvalostní zátěži svalů, protože podporuje plné dýchání. Já mám jednu uživatelku, která jezdí obrovské trasy na kole, velmi dlouhé, vytrvalostní a ta bez tohoto nápoje, kdy má vodu u sebe tady s tím naším octem, si neumí představit, že by to udýchala, že by to zvládla energeticky a bez nějaké poškozující jakoby únavy brzdící. Takže můžete ho samozřejmě dávat do vody jako nápoj, ale můžete ho také použít na marinování masa a ryb, anebo ho přidávat do různých zeleninových dipů. Tím jsem probrala enzymatické nápoje u společnosti DXN, enzymovou terapii. Bylo to především podhoubí z ganodermy, byla to spirulina, dále to byl kordipine, ale samozřejmě i další medicinální houby jako cordyceps a lví dříva. Potom už to byly ty hlavní produkty enzymatické, to je nápoj juice kordipine, dále nápoj juice morinzi, nápoj enzymatický drink fermentovaný a ocet, fermentovaný ocet s přídavkem ganodermy. Takže na závěr otázka, proč bychom si měli hlídat hladinu enzymu v těle? Pro zlepšení všech funkcí těla, pro zlepšení trávicího procesu, pro omlazení buněk a pro zlepšení samoléčicích schopností těla, i já bych dodala ještě pro likvidaci chronických zánětů v těle. Na začátku jsme si řekli, že v každé buňce je více než 3000 enzymů. Bohužel vlivem stresu, psychického nebo fyzického vypětí, při virových či bakteriálních infekcích, ale samozřejmě i přirozeným stárnutím těla, dochází k hromadění škodlivých látek a pokud je neodstraňujeme, tak to vede k rozvoji závažných onemocnění typu ateroskleróza, to znamená kornatění tepen, cukrovka, Alzheimerova choroba, osteoporóza, reumatické nemoci a další. A užíváním směsí enzymů s proteolytickými účinky právě bojujeme proti příčinám těchto stavů. Moje doporučení na závěr, vytvořte si svůj vlastní omlazující plán díky enzymům v produktech DXM a tím zpomalte věk a uzdravte své buňky. V mé ledničce pořád stojí kordipine, který používám především při jídle, aby se mi lépe natrávily proteiny. V mé ledničce je pořád morinzi, pořád je tam na stole je rosele a samozřejmě na poličce mám podhoubí ze všech medicinálních hub.
Občas si dělám ten jablečný fermentovaný juice drink, jakoby velice lahodný nápoj pro osvěžení při pocitu žízně. Takže můžu říct, že cítím se výborně, nemám žádné zdravotní problémy, mám spoustu energie právě díky tomu, že používám tady ty enzymatické nápoje, a to bych doporučila i vám. Dostala jsem se k závěru své přednášky, já bych vám poděkovala za pozornost. Tady vidíte moji mailovou adresu, pokud byste chtěli jakékoliv materiály nebo tady tu přednášku ve formě PDF, jako PDFko. Vidíte tady další odkazy na uzavřenou skupinu DXN Cesta ke zdraví, kde mě můžete požádat o členství. Vkládám tam různé zajímavé články, zajímavé informace, novinky a podobně, ale samozřejmě je tam i YouTube kanál DXN.cz, kde po nějaké době, jakmile zpracujeme nahrávku této přednášky, najdete i tu.